Romana Maláčová, vítězka pražské tyčky navíc v novém osobním rekordu, tak předpokládám, že budete naprosto spokojená. Asi ano, jsem naprosto spokojená. Jak byste zhodnotila ten závod? Myslím si, že technicky jsem začala skákat tak, jak bych chtěla, protože na začátku sezóny byl trošku problém s tou technikou na tréninku. Už jsem to dělala dobře, takže jsem se snažila myslet jenom na to, co technicky udělat, aby to bylo dobré. Napověděl vám třeba už ten závod v Polsku, kde jste skočila limit pro Londýn, že to dnes bude dobré? Určitě napověděl mi, protože 55 jsem skočila hodně vysoko, pak už jsem neskákala bohužel asi jak tady, protože už bohužel s tou nohou furt mám problémy. Ale to mi dodalo trošku sebevinný. Bohužel pak 11-hodinová cesta z Polska sem, takže to jsem se trošku obávala, že by to nemuselo být úplně ono. Takže proto jsem začala vejš, málo skoků, snažila jsem se technicky dobře, abych pošetřila síly do Lille. Ten nejlepší pokus, ten váš nový osobní rekord přišel až na třetí pokus, tak co jste se tam snažila změnit třeba? Já jsem jediný co, tak jsem čekala na vítr, že bohužel v prvním, úplně si ten první si nepamatuju, se přiznám, v druhém mi těsně před, co jsem začala zakládat tyčku, mi fouklo hodně proti, takže mi nevyšel krok, to jsem prostě se zastavila. A v třetím se viděla, já jsem jenom myslela na to, co mám udělat technicky a věděla jsem, že když to udělám, tak to skočím. Byla ta motivace o to větší, že jste mohla vlastně doufat, že díky tomu poprvé vyhrajete pražskou tyčku? Upřímně řečeno, mě tady ty věci jsou docela jedno. Jestli jsem první nebo druhá, já chci skákat na sebe vysoko, takže nekoukám, jestli ten skočí. Možná proto mi to dodává klid a skočím. Jak se vám vůbec líbí závody zde na Václavském náměstí? Líbí se mi hodně, ještě jsem říkala právě mojí polský kamarádce, že tady vždycky fouká dozad, bohužel dneska foukalo proti, takže to trošku, ale poprali jsme se nějak s tím, bohužel to se nedá nikdy předvídat, ale mám ráda tady závodit. Jak se nyní těšíte do Francie na Evropský pohár družstev? Těším se, asi jak na každý závod, samozřejmě větší zodpovědnost cítím, to mi úplně nikdy nepomáhalo, ale snažím se soustředit na to, co mám dělat, aby to bylo dobrý, protože pro mě je ten závod samozřejmě víc větší tlak, když je to za tým, než za sebe. Děkuju moc. Děkuji.